Pedály, no. Čili musíte vládnout nejsi no, vlastně... No, je to dobrý, je to prostě, ale si to na to sednete, je to dobrý na tu jako rovnováhu, je to... Na rovnováhu. Nemůžete tam být prostě schrbený, musíte jako držet jako pevný postavení těla, ten střed těla, no už zase melu tyhle... Ne, nemelete, ne, tak já akorát vím, proč si to nebudu pořizovat. Ne, no. To si pořiďte, to je jako sranda, to je dobrý. No ne, ať je to o držku, ne? Doslova, doslova, protože když no. padnete, tak padnete na držku, ale, no. ale já mám na to jako chrániče na ruce takhle a i na kolena, protože se už jako bojím, abych se úplně nerosekala, ale naučila jsem se to. Jo. A ono to vypadalo, že se to prostě nenaučím, protože je to fakt těžký. Jo. A teď už jsem se to naučila. Už si můžu říct, že to umím a tady s Emilem, s tím mým klukem tady, tak jezdíme spolu a jezdíme na vejlety a tak. A je to jako vtipný docela na tom jec. A jak je to z kopce? Stažící. No, z kopce je to taky těžký, ale to se musí umět. To se tak jako balancuje a prostě se... Už to umím. Ono se tady točí jako ono pořád. Ono furt točí, no, ale... No, tam není volnoběh, jako. Není, není. To je to kolo, je to těžký, že? No, ale musí se na to přijít a pak je to dobrý. Dobře, no a tak to si takhle jdete zajezdit odpoledne a pak máte jako další sport třeba oblíbený svůj jaký. No třeba chodím plavat do Vltavy. Ale... Do Vltavy. Já jsem už chtěl říct, tak to chápu, to je normální. Když z vás vypadla ta Vltava, hele. Si jdete plavat do Vltavy, jo. No ne, tak to je dobrý. To jako, no. Já si jako hraju na otužilce, ale já vím, že to je teďka moderní a všichni si hrajou na otužilce. Ale já jsem si začala hrát už před 3 rokama na toho otužilce. Počkejte, to mě řekněte. Mě zajímá jedna věc. Oni nikdy u těch otužilců vždycky říkají, už jsme se tu zase sešli, zašli klub otužil. A nikdy neříkají, kolik z těch, co loni byli otužili, už letos nepřišlo. Že zmrzli nebo co? No nevím. No. Ale že by řekli, už tady není Lajza, ale nás ne. Ne, já si myslím, že oni naopak si prodlužují ten věk prej. Jo. Jako jo, prej se to říká. No, to se říká. Jaký to no. má benefity. Já teda už 3 roky mám nudle, kašel. Ale... No tak máte to zadarmo taky, že jo? Je to zadara, ale je to jako dobrý. Víte, v čem je to dobrý? Ne, to ne, si neumím představit vůbec. Říkají, že to je dobrý na klouby a ty mě všechny taky bolej. Ale je, když vylezete z té, jako když plavu v té vodě, teďka no. my chodíme plavat teďka, teď má ta voda třeba 3 stupně, fakt, no. jako to je kosa, to je fakt strašně strašný. No to mě nemusíte no, říkat. No. A my tam nesedíme jak špunti, někdo sedí jak špun s čepičkou. My ne, my prostě plavem, jsem tam a když plavu, jo, tak si říkám, jak jsem dobrá. Já dobře plavu, říkám, to není možné, já jsem fakt dobrá. Já prostě tady vydržím. Ale to jste dobrá. To je jako to. A potom, když vylezu, tak, ale to nekecám, to fakt, má člověk dobrou náladu, já to nechám. Úplně vlastně blouzdí. Že, no, jako je. Ne, já to dělám fakt kvůli té srandě, protože já vylezu a směju se. Co potřebujete tolik zimy, abyste se pobavili? No, já nevím. A vy se jako v teple nerozesmějete, nebo co? Ne, tolik. Působíte veselé. Jako. Ne, ono je to, ne, pravdu. Ale tak, když... jdete teď a voda je 3 stupně, tak důležitý je, kolik je taky venku stupňů, když vylezete a když mrzne, tak se taky takhle jako cítíte výborně. No já se strašně klepu a se u toho chechtám. Já se hrozně klepu, ale my jsme... Takový nešťastný smysl pro humor, bych řekl. No, já jsem takový chcípák ještě k tomu, protože tam ty ženy otužilkyně jako jsou na to vybaveny, na to jo. otužování. A já jsem... No tak oni dělají jenom to, ne? Já nevím, no. Tak ještě takhle, nevím. Oni možná to dělají proto, aby říkali, že kvůli tomu mají jako ne, výbavu. Oni jsou dobrý náhodou, kam jo. se na ně hrabou. Oni plavou daleko dál a daleko díl, protože já prostě tam tak dlouho nevydržím. Tak ale... oni taky nemají co dělat, no ale, tak se tak proplavou. No. To jsou normální ženy. Ale, no. ale no. Jako ale... z domácnosti normálně. No. Jo, jako mají rodiny a partnery, no, jo. No, normálně. A jsou nějaký samotářky, co se chodí ošplouchnout. Ne, no a je to dobrý. Já vám to doporučuji vám jednokolku.
Fakt. Doporučuji vám otužování. To ne, to a doporučuji vám ranní cvičení na značkách. Ne, ale vy jste mi to před 20 lety slíbil, že přijdete. Tak jo. Jste se mnou loučil. No já se chystal, ale ono toho vždycky něco vlítlo. Ale já pak viděl, že skáčete s padákem taky. Ano, no jo, tak ale ta nuda, to už skáču. To je nuda, jo, jo. To už skáču. Jak dlouho? Od 16 let, to je asi 50 let. Jo. 50 let. Vypadá to, že jste se ráno byla odčuchni trošku, ne? Jste byla ve vodě dneska? Dneska nebyla, protože jsem tady, my chodíme večer plavat. Jo, vy chodíte večer plavat? No, pod mě. A do Vltavy kam? Do Bráníka. Do Bráníka. Do Bráníka, tam je první plavecký klub otužilců. Aha. A tam, tam jako klubovna, taková ještě old school, tam jsou takový kamna, petry, tam si vždycky narvem dřevo, když jdeme do vody. A no, já tam mám kamarádku Jitku Patkovou a tam mě trénuje. A jak, vás, jako, jak se trénuje otužil? No, vydrž. No, tak. Jo, tak to bych mohl taky dělat. A já bych to dělal z kabiny. Vydrž! Pane, jo. No. A z toho letadla to pořád skáču. Jo. To by se vám taky líbilo. No, to je. Taky. Často na to myslím, když letím, že bych si skočil. No tak přijďte. A Boeing teď hodně pro to dělá, že mám odevřet cestu, aby jste si skočila, no. No, přijďte, my děláme kurzy parašutismu, teďka bude v květnu, tak můžete přijít. Jo, jak dlouho to trvá? 2 dny jenom. 2 dny? No. Aha. Jeden den vám to říkáme. Kam, druhý den se skočí a třetí den je pohře, prezlouču. Ne, to by se vám... Teď jsem koukal na toho, co dělal ten rekord z vejškový budovy a on se mu nerozbalil padák. No, viděla jste to, ale to nebyl, to není parašutismus, to je base jump. A to taky jsem zkoušela. Taky base jump, no. Base. A to je dobrý taky. Jo. To je fakt jako takový už jako... Jako, že to je takový hodně intenzivní zážitek. Jo, no, to věřím. My jsme skákali teďka z mostu, jeli jsme na Dolimský dragy, to je v Chorvatsku. Takhle, ještě než popíšete, jak skáčete z mostu, mě to moc zajímá. Stalo se vám někdy, že byste se jenom prošla městem? No. Že byste tak jako prošla a zase se vrátila. No... Když tak saltama, ne? Já chodím, já právě nepoužívám dopravní prostředky a chodím, takže já chodím docela. Ne, tak a teď řekněte s tím mostem. Jo, s tím mostem. Kde jste taky skákali z mostu? No to bylo dobrý a to by se vám taky líbilo. Jo, je vidět, že vy mě máte přečtený, jo. No, tak... My si někdy vyrazíme v létě spolu, uvidíme, kdo z nás se vrátí, no. A tak ono, je to takový nezajímavý. No prostě je tam most, takový pěkný most, měří 110 metrů a z toho se dá skočit, protože když je most a měří třeba 40 metrů jako nad zemí, no, tak ten padák se nestihne odevřít, protože ten padák se třeba 100 metrů odvírá. No a tadyhle je takový most, kde se jen tak odevře ten padák. A... Jo, to je rajc to. Tak to si musím dát. No. To je takový kafíčko vlastně. No, tak to je pěkný. Já bych vám jenom chtěl říct, že já na plavečáku v Podolí, jak je ten 10-metrový tam, no, jsem byl jediný, kdo šel po schůdkách dolů. A říkal jsem jim, nejdřív se vystupuje, pak se... A mě udělaj místo. Proč jste tam chodil? Já myslel, že jsem odhodlaný. Tam jsem se podělal, jsem si... Ne, Honzo, nejseš. A oni tam se cpali, moment, nejdřív se leze dolů, pak se teprve... No, tak... ale tak já na tohle nejsem a tohle to, že se ten padák jen tak odevře, nejsem takový úplně fajnšmekr na tyhle ty rizika. No, ale tak když, no, ale pak třeba taky ze skály, když se skáče, tak tam je víc jako prostoru. Tak to by se vám už líbilo, tam už je víc času. Všechno, co jste popsala, jsou věci, o kterých pořád s ním nepředlužím. Že bych chtěl, aby se mi líbily teda. No, ale a vy jezdíte autem třeba? Jako jestli umím držet volant, no to umím. Ne, jestli jezdíte autem, tak... No,
Jo, jezdím někdy. A to jezdíte jako normálně? Ne, ne. To musím říct, já nejsem dobrý řidič. Ne? Protože, no, nejsem. No, no já si nejezdíte rally rovnou. Já vlastní jako silou se poháním. A to auto řídím jen tak, když musím. Mě jo. To moc nebaví. Jako. Nebaví. No, jo, někoho to baví a mě to moc nebaví. No. A mě to taky nebaví, ale já bych se jinak nikam nedostal. Takže... No právě, no. Já mám na to lidi, jako partnera. No dobře. Protože my děláme všechno spolu, tak on vždycky ještě musí řídit. Řídit. No a z hlediska těch úrazů, tak zatím je to dobrý, ne? No, docela. Docela. No já jsem před 20 lety, jestli si pamatujete, tak jsem sem přišla o berlích a to jsem měla čerstvě přetrhaný vazy v koleni křížený. Jo. A 20 let mi to... Tak jsem šla na operaci a 20 let to koleno bylo jako v pohodě a teď už je teda vymlácený. Já úplně. To mám taky vymlácený. Prostě vymlácený, už je to blbý. No. No, tak oni vám dají nový, ne? Daj mi nový, 20. března. No. Funglovku. Funglovku, no. No. Jeho prej... Si nechte dát obě, ne? No ono na to dojde, no, ale... Takové... Vemte to i s kyčlem, máte pokoj, ne? Strašný. Já se toho bojím, ale no to bude hrozný, protože pak prej se musí držet nějaký klidový režim, no. No, jo. Ale jako já to dám. No, klidový režim, to je pro vás problém trošku. A není zase, já ne. Zase nejsem magor. A vy takhle třeba? Ne. A točíte si to na video třeba, nebo ta? Co? No, jak cvičíte? Každý den. Ne, občas, nebo ta? A tak, no, tak... Ne. Já jsem, když byl covid, tak to fakt byly chudinky ty lidi, kteří jsou zvyklí chodit do fitka. Tak já jsem jim točila takový videa, aby na YouTube, aby prostě cvičili se mnou, co mají dělat. No. Ale jinak se netočím, to bych se furt točila a teď já furt cvičím jako blázen. Takhle, kolik máte denně hodin volno asi, kdybyste to posčítala? Bez cvičení, úplně jako bez pohybu, bez cvičení. Za den. Jakože sedím? Třeba sedím, nebo chvíli stojíte, nebo... Ale... Kromě toho, že se chcete rozeběhnout někam, tak... Jako... Ne, já normálně jdu nakoupit, proč musíme jíst, že jo? Normálně vařím třeba taky. No, takže všechno to jsou dělám, takový... to jsou ty, no... Takový... Přestávky v tom. Přestávky, no právě, no, to, já to moc nestíhám. Vždycky mám baťoch na zádech a už jdu prádlo do pračky a už něco míchám, abych to jako všechno stihla. A sledujete si nějaký parametry zdravotní, tlak, tep a takový při tom cvičení? Ne, to ne, protože to bych se asi bála o sebe, protože... Já, no nic, no... Já, ne, musím říct, že nic neměřím. Já když jsem byla mladá, tak jsem všechno furt si, jak byly ty módy, jak jsme měli na těch kolech, komputer, to jste měl taky určitě. Ano. No, tak jsem vždycky zmačkla, kolik kilometrů a pak jsem měla ty hodinky Casio a tam jsem si měřila a to. A každou vteřinu prostě jsem byla úplně, o vteřinu jsem prostě pomalejší hrůza. No ne, tak teď si nic neměřím, protože teď to fakt dělám pro radost a pro radost těch lidí, kteří se mnou prostě sportujou. No a ty, co s váma sportujou, jaká je to kategorie věková? Jako vy třeba. No taky. Fakt, jako, já vám to furt říkám. A vědí to kam chodějí vůbec? Vědí. Já, no tak, tak... To vypadá, že zabloudili, ne? Ne, tak v tom bootcampu, co to je taková moje věc, tak tam chodí třeba od 30 do 60 let opravdu, ale makají úplně šíleně. Jsou dobrý. No a pak, když jsem v tom fitku, tak tam zase... No, mám různý. Tak fitko lidi, tam chodí dneska všichni, že jo. A je to dobrý. A oni si právě měří všichni ty parametry. Já to neměřím. A ráno se dívají, je... jakou měli noc a všechno. Ne. Já jsem dostala ty hodinky, takový iWatch. No. A tam je to úplně, tam mě i říkalo, že já ani nevím, co mi to tam všechno říkalo, že už mám přestat, že toho je moc, anebo... A že moc tepu a že málo tepu a tam jsou, no ale, no tak já jsem to radši. Ne, tak já měl jedny a pak jsem je vyhodil a už jsem to tady říkal. Já jsem jet vepřovou nebo co a vepřo mě dozelo a oni najednou napsali píply, tak já jsem se napsali dobrá práce, pokračuj. No. Já to dožral a oni napsali
a teď zpátky na dráhu. Pán. Se mě vyhodil. Úplný idioti. No, mi to taky připadá jako až legrační, co tam no, všechno. A pak znám lidi, co se ráno podívají vynervovaný, jak se vyspali. Jo. Až od... to je, je to dobrý, je no, to no, dobrý. No, no, no. Mě to tam taky píše hodin spánku a no. Ježíš, to je strašný, já to vůbec nechci, no fakt, já jsem to vyřadila. No ne, tak ale na vás ty mašinky nejsou udělaný, tak ty vám psali, ať už toho necháte. No, no. To asi, ty z vás museli být zděšený. Vy jste možná oddělala ten strojek. A sledujete si váhu a takový věci? Ne, ne, ne. Taky ne. Já jsem od, já to je divný, ale já fakt od 8. třídy mám 52 kilo furt, jako od 8. třídy. No tak a vážila jste se od té doby? No. No je tak jednou za rok, nebo tak a furt je to stejný. Furt je stejný. Furt je to stejný. A to je ale... stejná váha? Různý váhy, no. Ale já mám třeba sukni džínovou, kterou jsem si šila, když mě bylo 16 let a ji furt nosím. Jo. Jako fakt. Hm. Jsem si šila, to byla taková moda z bráchovej džínu, se to rozstřihlo. No, no. A já ji nosím pobíle. Na chajdě. No, to je dobrý. Takže jako, no, váhu si nehlídám. Ale ne, protože, to... protože, proto. No ne, tak nemusíte, tak to vidíte na tělech věcech, no, že když vám to pořád je, tak se to nemění vlastně. Nemění, no. No.